75 let uplynulo od vysvěcení kaple v Prchalově. Prchalověné si tuto událost připomněli už 3. července slavnostní bohoslužbou přímo na místě. Nepříjemné počasí, připomínající nikoli léto, ale podzim, si užili všichni, kteří se rozhodli přijít na slavnost k 75. výročí postavení kaple na Prchalově. Všech asi 40 lidí, kteří zůstali venku, mělo co dělat s přívaly deště a s převracejícími se deštníky. Když bohoslužba, sloužil jí otec Jindřich Švorčík, skončila, byli mokří až na kůži. Přesto nelitovali, že na slavnost dorazili. Byla důstojná. Zahájilo jí žestové kvinteto. Účast Prchalovianů a příboráků do kapličky by neproklouzla za už ani myška, ocenil i pan farář. Ocenil, že i přes nepřízeň počasí tolik lidí nelenilo a ke kapli se vydalo. Pochopil to jako vzdání holdu těm, kteří kapli stavěli, i těm, kteří se u ní léta scházeli, a nakonec i těm, kteří letošní slavnost připravovali. Během vše svaté, na níž nescházelo slovo boží, čtení z Bible, zpěv sester Juřenových, doprovázených na klávesi Martinem Monsportem, se pan farář zamyslel. Mnohé vnější věci nemůžeme ovlivnit, řekl a dodal, v našem každodenním životě záleží mnohdy na našem vnitřním postoji. Ten ovlivnit můžeme. A to už se blížila mše ke svému závěru. Účastnil se jí také pan František Krompolc, letos 90-letý. Jeho starší bratr byl hlavním organizátorem stavby. Ten prostě řekl, a proč bychom si to tu dní nemohli postavit, že? Takže, a teď si zešli v hospodě, a kde bychom to udělali? Já tak hospodsky řekl, dám kusek toho pola, že? No a tím to jako začalo. Tím hospodským byl Jan Simper. Své pomoci se to postavilo, že cihla udělala, vypalila a stavilo, že? Cihly se pálily hned vedle, na pozemku u Krompolců. Kapli tehdy stavěla místní katolická omladina. Práce trvaly rok. V roce 1936 byla kaplička Božského srdce Páně vysvěcena. No já jsem se začal zvonit na tom zvonku, jako chlápec takový. Počítejte 36, tak to mohlo být 37 a to tak, jak to začalo. Vím, že jsem jedenkrát šel zvonit a přišel pan Simpr, tu ten hospodský, a říkal mi, že zabrali republiku. Jako Němci, to bylo tím 38. roku, je? Na tom, že kaple by v Prchalově měla stát, se tehdy dohodla celá obec. Třeba ta jediná vesnice, abych to řekla správně, prostě nebyla celá lidovecká, že byla jako třeba agrární a lidovecká, ale v té době, jak se to stavilo, byla jednotná. To znamená, že když se vozila jako štěrk nebo prostě cihla nebo cokoliv se převážilo, tak nikdo nehleděl, v jaké straně je a s kým je. Prostě byla to jednotná jako práce. A ještě bych chtěla říct, že třeba moje maminka, ta teda byla jedna z těch, co chodili vybírat po okolí na to ty peníze, a vždycky říká, že to Božské srdce prostě tu dědinu takhle jako zjednotilo, že třeba za toho Německa nikdo nebyl zavřený, nikdo nebyl udány. Prostě byla taková jako, myslím si, že i dodnes je prostě taková jednotná. No, já prostě to tak, já tomu věřskému srdci věřím, takže to taky tak říkám. Paní Monsportová společně s dalšími ženami z obce připravili pro všechny účastníky bohoslužby pohoštění. Každá žena, která mohla, něco napekla. Sladké, masné, slané. Jednu pochoutku vedle druhé. Plán byl vše naservírovat jako před 5 lety venku na stoli. Já si to nepamatuju nikdy za celou moju dobu, že by takové bylo špatné počasí. Ale nevadilo, lidé se po mši sešli v budově osadního výboru a aspoň měli důvod si ještě popovídat.